Já vás tady vítám a přeji boží pokoj. Jsem rád, že vás tady vidím, i když venku je horko, jsem rád, že jste přišli. Název dnešního kázání je Utni starý způsob života. A budu rád, když si společně přečteme pasáž z Matoušova evangelia, ve které se skrývají hned tři výroky našeho pána, ale k tomu se postupně dostaneme. Takže Matouš, 5. kapitola, 27 až 37. Slyšeli jste, že bylo řečeno, nescizoložíš. Já však vám pravím, že každý, kdo hledí na ženu chtivě, již s ní cizoložil ve svém srdci. Jestliže tě svádí tvé pravé oko, vyrvi je a odhoď pryč, neboť je pro tebe lépe, aby zahynul jeden ze tvých údů, než aby celé tvé tělo bylo uvrženo do pekla. A jestliže tě svádí tvá pravá ruka, utni ji a odhoď pryč, neboť je pro tebe lépe, aby zahynul jeden z tvých údů, než aby celé tvé tělo bylo uvrženo do pekla. Také bylo řečeno, kdo propustí svou manželku, ať jí dá rozlukový lístek. Já však vám pravím, že každý, kdo propouští svou manželku, mimo případ smilstva, uvádí ji do cizoložství a kdo by se s propuštěnou ženou oženil, cizoloží. Dále jste slyšeli, že řečeno bylo otcům, nebudeš přísahat křivě, ale splníš pánu přísahy své. Já však vám pravím, abyste nepřísahali vůbec, ani při nebi, protože nebe je trůn boží, ani při zemi, protože země je podnož jeho nohou, ani při Jeruzalému, protože je to město velikého krále. Ani při své hlavě nepřísahej, protože nemůžeš způsobit, aby ti jediný vlas zbělel nebo zčernal. Vaše slovo buď ano, ano, ne, ne. Co je nad to, je ze zlého. Amen. Takže právě jsme společně přečetli krátkou pasáž, kterou pronesl náš pán ve svém kázání nahoře, respektive na jistém skalnatém pahorku, který se nachází nedaleko od Genezareckého jezera a v současné době je nazýván podle Ježíšových úvodních slov Hora blahoslavenství. A snad každé to slovo z tohoto kázání nahoře nás dokáže usvědčit z nějakého toho přestoupení před Bohem, z nějakého toho hříchu. Snad každý ten verš nám naznačuje, že v našem životě existuje něco, co jsme udělali v minulosti i v současnosti před Bohem špatně. Zkuste si někdy jen tak přečíst toto kázání nahoře v celku. Jsou to vlastně jenom tři kapitoly z Matoušova evangelia, 5., 6. a 7. A sami si pak můžete spočítat, kolik slov od našeho pána Ježíše nás dokáže usvědčit z nějakého toho přestoupení, kterého jsme se před Bohem dopustili. Ale slova našeho pána nebyla vyřčena pouze proto, aby nás usvědčovala nebo aby nás obvinovala z hříchů, ale zároveň nám nabízí i východisko z těchto hříchů a přestoupení. Nabízejí nám boží milost a odpuštění a dodávají naději na to, že můžeme začít žít zcela nový život. Takový, který není zatížený žádnými hříchy z naší minulosti a je Bohem přijímán. A zároveň je v souladu s jeho vůlí. Je to, jako by jsme zmačkali a odhodili naši minulost a začali znovu psát na čistý list papíru. To je způsob života, který nám nabízí boží milosrdenství. Naše dnešní pasáž je opět rozdělená do několika Ježíšových promluv. Máme tady promluvu o cizoložství, o rozluce a konečně třetí promluvu a ta je o přísaze. A začneme slovem, které je na téma cizoložství. Náš pán skrze tento svůj výrok nás konfrontuje s našimi tělesnými slabostmi. Dává nám impulzy k tomu, abychom začali přemýšlet, jestli se tyto nebo podobné záležitosti týkají i nás osobně. A pokud ano, tak to rozhodně není v pořádku. Matouš 5:28, tam se píše, já však vám pravím, že každý, kdo hledí na ženu chtivě, již s ní cizoložil ve svém srdci. To je asi to nejzásadnější, co tady Ježíš říká. Je to přikázání, které asi nelze splnit, pokud člověk Boha nezná a stále žije ve světě, ale jak píše Bible, tak my už nepatříme tomuto světu. Proto je nutné tyto věci nebrat na lehkou váhu.
Z každé strany na nás mohou vyskakovat podobná pokušení, ať už je to někde na ulici, ať už je to v televizi nebo na internetu. Ďábel nám tyto představy a myšlenky stále posílá do cesty, ale je pro nás rozdíl mezi dívat se nebo přímo dívat se a zírat. A mnoho křesťanů stále ještě v sobě tuto otázku řeší, stále ještě zažívá podobná pokušení. A třeba, že se tak děje prostřednictvím myšlenkových pochodů, tak z božího hlediska a rozhodně ani z toho lidského to není v pořádku. Ale jestliže patříš stejně jako já do kategorie, když ji miluješ, není co řešit, tak máš vyhráno. List Židům, 13. kapitola, 4. verš, píše: manželství ať mají všichni v úctě a manželé ať jsou si věrni, neboť neřestné a nevěrné bude soudit Bůh. Ale jsou i nezadaní věřící, tedy ti, kteří nemají partnera nebo partnerku nebo ho stále hledají a o to více se musí potýkat s podobnými pokušeními. Jako boží lidé se těmto věcem potřebujeme vyhýbat a je dobré s nimi bojovat, postavit se jim. Máme od našeho Pána tu moc každou podobnou myšlenku odmítat ve jménu Ježíš. Každý den je nutné modlit se, aby naše mysl zůstávala čistá. Bible nám ukazuje tu skutečnost, že jestli se stále budeme řídit a nechávat strhávat tělesným myšlením, tak se naše životy nemohou proměňovat k obrazu Božímu. Abychom se mohli někam posunout, a to nejen z toho duchovního hlediska, potřebujeme od sebe odříznout především různé tělesné představy a ve jménu Ježíš bojovat s pokušeními. Pouze on nám může dát sílu k tomu, abychom od sebe utnuli světské tělesné a hříšné záležitosti. Protože z vlastních sil to budeme jenom těžko zvládat. Možná, že si vzpomínáte, když jsem tady naposledy kázal, mluvil jsem zde na téma Boží kritika je tvé požehnání. A vyprávěl jsem o jednom konkrétním verši, který, když jsem četl poprvé, je to tak asi 12 let nazpátek, tak mě dokázal docela slušně vytočit. A také dnes už jsme tento verš četli. Je to Matouš, 5. kapitola, 30. verš. A jestliže tě svádí tvá pravá ruka, utni ji a odhoď pryč, neboť je pro tebe lépe, aby zahynul jeden ze tvých údů, než aby celé tvé tělo bylo uvrženo do pekla. Z mého pohledu to tehdy byly krutá a nelítostná slova. A vůbec jsem nechápal, proč Ježíš, o kterém všichni tvrdili, že je plný lásky, že je to milující Bůh, nechápal jsem, proč vůbec mluví ke svým učedníkům takto drsnou řeč. Nejspíše jsem tehdy asi přemýšlel, že k jeho obrazu se můžu změnit pouze tehdy, když si vydloubnu oko nebo amputuji končetinu, ale dnes už vím, že i kdyby jsme si takto zmrzačili celé naše tělo, tak bychom nikdy nebyli schopni dosáhnout úplného a doslovného naplnění zákona. A stejně bychom stále dokola hřešili. Tyto radikální slova nám dávají najevo, že v našem duchovním životě potřebujeme zástupce, že potřebujeme přímluvce a spasitele, že my sami bez boží milosti se nemůžeme postavit k hříchu a nejsme schopni změnit ani své vlastní myšlení. Sami z vlastních sil se nemůžeme Bohu zalíbit a nedokážeme se zbavit hříchu. Bez božího odpuštění není možné přemoct zákon. Nikdo není svatý, nikdo není bez hříchu, není ani jeden, protože každý člověk na této planetě přestupuje boží zákon, a to minimálně myšlenkou. Ta jediná milost, která je nám nabízená, je oběť našeho Pána Ježíše Krista. On nás očišťuje od hříchů svojí svatou krví, kterou za nás prolil na kříži v Golgotě. Ježíš Kristus zemřel za veškerý hřích lidstva. Jedině skrze oběť Božího Syna se z nás mohou stát omilostnění hříšníci. Boží odpuštění je pro nás jedinou nadějí na věčný život. Proto je nutné, abychom v našem životě měli spasitele, aby se stále za nás přimlouval před Boží tváří, například i za to, aby naše myšlení bylo čisté a náš život se tak mohl proměňovat. Matouš, 5. kapitola, 31-32, to už je druhý výrok našeho Pána,
a je to výrok o rozluce. Tady se píše, také bylo řečeno, kdo propustí svou manželku, ať jí dá rozlukový lístek. Já však vám pravím, že každý, kdo propouští svou manželku mimo případ smilstva, uvádí jí do cizoložství. A kdo by se s propuštěnou ženou oženil, cizoloží. Náš pán zde opět hovoří ke svým učedníkům velmi jasnou řečí. Mluví o tom, že když se někdo chce rozvést kvůli jiným příčinám nebo záležitostem, než je smilstvo, tak má sám podíl na cizoložství. A jestliže si někdo vezme někoho, kdo se předtím sám rozvedl, tak také sám cizoloží. Sám se stává smilníkem. Já osobně, i když tohle Bible nepíše, ale je to můj názor, já osobně bych ještě toleroval rozvod v tom případě, že ve vztahu dochází k domácímu násilí nebo dokonce k týrání. Kdysi dávno v minulosti jsem jeden takový pár měl možnost poznat, i když velmi vzdáleně, a věřte mi, že rozhodně nikomu neprospěje prodlužovat si tu bolest a setrvávat v takto toxickém vztahu. A i když, jak už jsem říkal, slova našeho pána mluví velmi jasně a už ve Starém zákoně v Malachiášovi 2. kapitole v 16. verši je psáno, každý ať nenávidí rozvod, tak rozvod je asi ta nejvíce tolerovaná záležitost ve všech církvích po celém světě. Tyto dva verše, i když vyšly z úst Ježíše Krista, pro převážnou většinu křesťanů už dávno ztratila svůj význam, ztratili svoji váhu a mezi věřícími jsou hojně přehlíženy nebo dokonce ignorovány. Samozřejmě, že je rozdíl v rozvodu, který proběhl ještě předtím, než někdo uvěřil a když ještě Boha nepoznal, anebo tím, který se uskutečnil až poté, ale v kontextu Bible je záměrem našeho Stvořitele, aby se manželství stalo celoživotním svazkem. Bůh si nepřeje rozvod, co jednou spojil, by už člověk neměl rozdělovat. Protože nejsme schopni splnit Boží kritéria, jsou slova našeho pána častokrát velmi vyhrocená a v některých případech zacházejí až do extrému. Je to právě proto, abychom dobře mohli poznat, kolik záležitostí v našich životech jde proti Bohu. I když my sami si to neuvědomujeme a nevidíme v tom žádný problém, tak některé věci zkrátka Bůh nemůže tolerovat. Ježíš mnohokrát činil Mojžíšův zákon ještě radikálnějším a tvrdším. A bylo to nejen proto, aby více vyniklo jeho milosrdenství skrze takto vyhrocená slova, které sami z vlastních sil nedokážeme dodržovat, skrze takto vyhrocená slova si můžeme uvědomovat, že bez Boží milosti nám nemůže být odpuštěno a není možnost vejít do nebeského království. A konečně třetí promluva, a ta je nazvána o přísaze, nejspíš asi každý z nás někdy poznal někoho, kdo neustále měl potřebu na něco přísahat nebo stále něco slibovat a pak to vůbec nedodržel nebo před nikým pořád něco dokazovat, o něco se sázet a tak dále. Já jsem měl jednoho takového spolužáka na učňáku, že polovina věcí, na které přísahal, zcela jistě pravda nebyly a většinu z toho, co nasliboval, tak stejně potom nedodržel. A já jsem vůbec nechápal, proč to dělá, ale myslím si, že se chtěl jenom všem kolem zalíbit a i když jeho chování mě spíš tehdy odrazovalo od přátelství s ním. Přečteme si tu poslední pasáž, Matouš 5:33-36, tady je napsáno. Dále jste slyšeli, že řečeno bylo otcům, nebudeš přísahat křivě, ale splníš pánu přísahy své. Já však vám pravím, abyste nepřísahali vůbec, ani při nebi, protože nebe je trůn Boží, ani při zemi, protože země je podnož jeho nohou, ani při Jeruzalému, protože je to město velikého krále, ani při své hlavě nepřísahej, protože nemůžeš způsobit, aby ti jediný vlas zbělel nebo zčernal. Z těchto slov můžeme poznat, že Bůh každou vyslovenou přísahu bere naprosto vážně. A na rozdíl od nás samotných, nebo i od těch, ke kterým naše sliby směřují, si každý náš slib velmi dobře pamatuje. Je to proto, že náš Bůh je Bohem smluv, že je Bohem smlouvy a závazku. A proto nikdy nezapomene ani na jedinou naší přísahu,
a už vůbec ne na žádný z našich závazků nebo na jediný slib, který jsme před někým vyslovili. Je pro nás lepší raději neslibovat a nepřísahat vůbec, než nedodržet slib, který vyšel z našich úst. A pokud i my sami máme tendence stále něco slibovat nebo stále něco někomu dokazovat, tak to, co musíme nezbytně udělat, je modlit se, aby nás Bůh podobných potřeb dokázal zbavit. Modlit se, aby nás vyléčil z neustálých planých slibů, ze stálých přísah na něco nebo na někoho. Potřebujeme se stát těmi, kdo netrpí podobnými tendencemi. Jako ti, co patří Ježíši Kristu, se musíme stát lidmi, kteří vzbuzují důvěru v ostatních, aby o nás neříkali, on říká to, a pak zase říká ono, a pak zase říká něco jiného. Jak mu můžu věřit? Jak se v něm mám vůbec vyznat? Jako sourozenci v Kristu a boží služebníci je dobré vést takový život, aby nám lidé mohli bez obav věřit. Aby se ostatní na nás mohli s jistotou spoléhat, stačí například, když třeba dorazíme přesně v tolik, v kolik jsme slíbili přijít, nebo když dokážeme dodržet to, k čemu jsme se předem zavázali. Náš osobní život s Kristem musí vzbuzovat důvěru i ve všech, kteří jsou kolem nás. I to je forma evangelizace. Jestliže nám budou lidé důvěřovat, je velice pravděpodobné, že poté mohou začít důvěřovat i Bohu. Náš Pán Ježíš Kristus nám skrze tyto verše nezakazuje přísahat, ale pouze nám ukazuje, že máme být každý za všech okolností pravdivý a spolehlivý. Jeho církev je místo věrnosti. Je to místo pravdy, místo spolehlivosti, místo čestného jednání. Je to místo, kde by každý bez výjimky měl plnit své sliby. Jestliže takto budeme jednat a budeme přímí, pravdiví a jednoznační, tak jakákoliv přísaha už nebude mít smysl. Pravý křesťanský život je životem, ve kterém už není nutností slibovat nebo přísahat. A přečtu ještě poslední verš z naší úvodní pasáže. Je to Matouš 5:37. Vaše slovo buď ano, ano, ne, ne. Co je nad to, je ze zlého. Někdy v životě nastávají chvíle, kdy je těžké říkat pravdu. Kdy je těžké říkat ano, přestože se jedná skutečně o ano. Lidé potom často volí raději milosrdnou lež, protože pravda je ta, která zraňuje. Díky pravdě často přicházíme o své přátele, protože ty pravdivá slova, která k ním přichází, oni nedokážou vystát, nedokážou unést tu pravdu a raději si sami volí tu lehčí cestu a stále zůstávají ve lži. Každé naše nepravdivé nebo i plané slovo nás odsuzuje. Matouš 12:36-37 o tom píše: Pravím vám, že z každého planého slova, jež lidé promluví, budou skládat účty v den soudu. Neboť podle svých slov budeš ospravedlněn a podle svých slov odsouzen. Nedá mi to, abych se ještě jednou nevrátil k tomu jednomu konkrétnímu verši, o kterém jsem už mluvil na začátku. Je to verš, který mě v minulosti nenechal na pokoji a minule už jsem taky o něm mluvil. A rád bych ještě jednou přečetl dnešní úvodní pasáž, ale z trochu jiného překladu, z překladu slova na cestu, protože zde výrok našeho pána nevyzní tak morbidně, jako je to v ekumenickém překladu. Takže Matouš 5:28-29 z překladu slovo na cestu. Učiň všechno proto, aby k tobě pokušení nepronikalo. Neboj se zříci něčeho, co se ti dnes zdá pro tvůj život tak nepostradatelné jako oko nebo jako pravá ruka. Lépe je žít s jedním okem nebo s jednou rukou, než ztratit věčný život. Rád bych se teď s vámi podělil o jedno úžasné svědectví, ale to svědectví není moje, je to svědectví Petry, tedy mojí ženy, a já jsem se dovolil, že to můžu říct. Téměř každý člověk něco shromažďuje nebo něco sbírá, má nějaké své hobby, má nějaký svůj zájem, kterým vyplňuje svůj volný čas. A Peťa, kdysi dávno, když jsme se poznali, tak měla jednoho takového velmi nevšedního koníčka. Ona sbírala filmy na videokazetách a později i na DVDčkách a tenkrát nebyly žádné streamovací služby, nebyl žádný Netflix nebo Vojo nebo YouTube a tak dále. Takže když člověk si chtěl pustit film a zrovna ho nedávali v televizi,
tak k tomu potřeboval nějaký ten datový nosič a samozřejmě i video nebo DVD přehrávač. Ale problém byl v tom, že všechny ty filmy, které byly v její sbírce, měly co dočinění s tím nejtemnějším žánrem. Byly to horory. A častokrát i ty nejbrutálnější, ty nejkrvavější a nejděsivější vlastnila více než 500 nosičů s těmito filmy a v některých případech to nebyly jenom snímky natočené pomocí různých triků a digitálních efektů, ale byly tam i skutečné záběry mučení a také různé dokumenty o brutálních vraždách a já jsem v tom tehdy nespatřoval nic divného, a tak jsme se spolu občas i dívali, tedy pokud jsem na to měl ještě žaludek. Ale jednoho dne, bylo to krátce po tom, co uvěřila a začala chodit do sboru, tak jsem přišel domů a zjistil jsem, že tam něco chybí. Že všechny ty DVDčka a videokazety, na kterých byly všechny ty horory, že všechny ty děsivé filmy jsou pryč, prostě je jen tak vzala a vyhodila do kontajneru. V té době já jsem ještě do sboru tolik nechodil, proto jsem nechápal, proč se tak najednou zbavila své celoživotní sbírky, proč tak najednou skoncovala se svým koníčkem a ze dne na den se zbavila toho, do čeho investovala tolik peněz a tolik času, ale ona už v tu dobu dobře věděla, že ty krvavé horory jsou temné záležitosti a nemohou být v souladu s křesťanským životem. A že Bůh je vidí jako ohavnost. Duch svatý jí tehdy ukázal, že sledování podobných filmů v žádném případě se neshoduje s jeho vůlí a jestli chce i nadále jít po boží cestě, tak se jich musí zbavit. A doslova mě k tomu tenkrát řekla, a teď budu citovat, když jsem to vyhodila, tak jsem necítila žádnou ztrátu, ale jenom obrovskou úlevu. Pocítila jsem velkou radost, kterou mě Bůh naplnil a už nikdy ve svém životě se nechci k tomuto koníčku vrátit, protože boží milost mi nabízí mnohokrát více. Ale bohužel ne pro každého je lehké rozloučit se s něčím, co je namířeno proti Bohu. S něčím, co je tak důkladně spojeno a provázáno s jeho minulostí. A někdy to znamená i podstoupit obrovský duchovní boj. Často podobná ztráta může pro člověka znamenat i velikou bolest a myslím, že právě proto tady náš pán přirovnává tyto záležitosti ke ztrátě oka nebo ke ztrátě končetiny. I když mnoho a mnoho věcí pro nás může vypadat, jako že bez nich vůbec nedokážeme žít, že bez nich už náš život nebude dávat smysl, tak je lepší se jich zbavit, než aby díky nim celé naše tělo bylo uvrženo do ohnivého jezera. Před několika lety jsem se šel projít v rámci skupinky s jedním naším bratrem v Kristu a když jsme pak seděli na konci té procházky v parku na lavičce, tak jsme už jen tak mluvili o životě, o božích věcech, ale i o těch světských. A já asi nikdy nezapomenu na to, co mi tenkrát řekl. Řekl, kdyby tak ten můj starý život šel celý zmačkat jako jeden kus obyčejného papíru a pak vyhodit do koše. Kdybych se tak stále nevracel k těm starým a hříšným věcem z minulosti. Můžu si stokrát říkat, že jsem v hříchu zemřel, že nežiji už já, ale žije ve mně Kristus, ale celý svůj život mu zkrátka vydat nedokážu. A tak místo toho, abych dokázal svoji minulost celou zmačkat a vyhodit do koše, jako jeden kus starého papíru, tak jen tu a tam odtrhnu a vyhodím malý kousek a pak zase jiný kousek přelepím zpátky a to, co se mi hodí, si nechám a to, co se mi nehodí, tak zase vyhodím. A tak to dělám, i když se to Bohu vůbec nelíbí. To jsou slova, která mě tenkrát velmi zasáhla. Bohužel v životě každého křesťana se určitě skrývá něco, s čím náš pán zcela jistě nesouhlasí. Něco, co by bylo lepší, abychom se toho navždy zbavili. Rád bych vám skrze dnešní slovo chtěl dát jednu takovou výzvu. Jestli je ve vašich životech něco, co vám brání přicházet k Bohu, co vás od Boha vzdaluje,
co vás tíží, co vám nedá spát, o čem víte, že to stoprocentně není v souladu s Boží vůlí, nebo něco, co vám brání číst Bibli, modlit se, nebo dokonce chodit na shromážení, zkuste to vydat Bohu právě teď. Nečekejte, až vás to semele a ztratíte kvůli tomu věčný život. My jsme dostali Boží milost, náš Pán nám dává autoritu a sílu, abychom se zbavili své minulosti, abychom překonali všechny své závislosti a svázanosti, abychom mu dokázali vydat všechny naše hříchy. Jestliže Boha milujeme, není co řešit. Jestliže Boha milujeme, není na co čekat. Náš Pán Ježíš Kristus nám dává šanci na nový život. Stačí pouze, když mu dokážeme vydat svoji minulost a činit z ní pokání. Když před ním vyznáme všechny své hříchy a to i ty skryté a poté se od nich odvrátíme. On je ten, který naše hříchy jednou provždy zahlazuje a prohlašuje, že i kdybychom naše hříchy hledali, už více nebudou nalezeny. Že i kdyby byly rudé jako šarlat, tak díky jeho milosti zbělejí jako sníh a že na naše hříchy a nepravosti už ani nespomene. Vzdaluje od nás naše viny tak daleko, jak je východ od západu. To je to, co nám Bůh nabízí. Jeho milost nezná hranic. Nenechávejte si věci, které zabíjejí vašeho ducha. Budeme se modlit na závěr a já bych se chtěl modlit, abychom měli tu sílu bojovat s hříchem. Abychom měli tu moc postavit se vlastní minulosti, svému vlastnímu myšlení. Abychom začali konečně žít naplno v moci a autoritě Ježíše Krista.